Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? No tak znervoznil jsem, vlastně normálně vždycky kamkoliv chodím do různých pořadů, ať už je to v televizních nebo podcasty nebo nejrůznější tyhle možnosti se zapojit do nějaké debaty na sociálních sítích nebo v televizi, tak člověk říká jasně, pokud můžu mít čas, nebo pokud budu mít čas, tak dorazím. Show Jana Krause je specifická, protože z pana Krause jde prostě respekt. A tak to je. Bavil jsem se s nejrůznějšíma hercema, zpěvákama, sportovcama, co tady. A všichni nebyli úplně... Všichni mě vlastně nedali nějaký návod, jak se tady chovat, jak za to vzít. Takže přiznám se, že i ta moje reakce byla nervózní, protože samozřejmě je to legenda. Takže rád se s panem Krausem pozdravím a věřím, že tady neudělám sobě ani své rodině nějakou velkou ostudu, ale hlavně můžu udělat ostudu, hlavně ať se lidi baví. Takže reakce, abych to zkrátil a odpověděl, byla taková, jestli do toho vůbec jít. A dáte představu, na co se vás Jan Kraus bude ptát? V tomhle třeba mám velkou výhodu, že co se týče otázek, mě to je v celku jedno. Protože zaprvé nemám žádného kostlivce ve skříni, nemám žádné tajemství a vlastně ty témata, které on otevře, věřím, že budou pro mě známý, ale je to Honza Kraus, takže já si myslím, že se dá všechno předvídat, ale ta realita tady na tomhle gauči může být úplně jiná. Kdybyste si role vyměnil s panem Krausem, na co vy byste se zeptal jeho? Zeptal bych se ho na plno věci, jestli plánuje třeba ještě nějaký film, jestli má nějaký koníčky, jestli počítá třeba, kolik tady měl lidí, jak se cítí v rámci svého věku. Prostě zajímá mě strašně moc věcí, protože tím, že dneska já i působím na podobných prknech, tak když jsem začal sledovat před x lety show Jana Krause, tak vlastně jsem si vždycky říkal, že tohle je přesně to, co by mě někdy bavilo. Když jsem byl fotbalista, tak jsem vždycky měl sklony takhle si povídat s lidma vtipně v divadle nebo někde v hospodě vlastně a pak třeba jednou s tím jít do divadla. Dneska se mi to povedlo, dneska to objíždím ty show svoje. A takže vlastně by mě ještě lákalo, jestli on nemá v hlavě nějakou budoucnost, kam to ještě pořád posunout, anebo už je to tak zaběhlá ta show, že už vlastně není potřeba to kam posouvat. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Jsem nervózní, nebudu lhát, protože přece jenom dělat humor je asi to nejtěžší, co může být. Ale jsem víc nervózní právě z pana Krause, protože mám opravdu velký respekt z něj. Je to obrovská legenda humoru a vlastně vůbec našeho showbiznisu a filmu a všeho. Jako dítě jsem se samozřejmě nemohl nedívat na Saxánu, vlastně se na něj dívám i teď. Takže tam ho mám jako nejradši, když řeknu, i když ta role není úplně pozitivní, jo. Ale vlastně ten respekt a ta nervozita směrem k němu a k tomuhle pořadu je velká. Takže jsem přišel s velkou pokorou, což lidi, kteří mě znajou, tak by se divili, že to vůbec řeknu, protože já jsem takový sebevědomý, mám rád lidi, mám rád humor a nevím, jestli vlastně jsem tady úplně ve své kůži, ale věřím, že po prvním třeba nějakým tématu se do toho dostanu a budu víc v pohodě. Přiznám se, že opravdu ten gauč je specifický a to tady ještě není Honza a nejsou tady lidi. Já vám přeju příjemný večer, ať se vydaří. Děkuji za odpověď. Zvládneme to a lidi se budou bavit. Díky moc.